Takže lidi, zdar u nového videa. Teďka tady máme pyrotechniku, co mi zbyla na Silvestra. A jdeme si ji ukázat. Takže začneme ze slabý. Mám tady jenom 2 věci a na půdě mám 2 kompakty, které mi zbyly, protože my jsme je nemohli zapálit, protože jsme někam odjeli, ale jeden kompakt jsme si vzali. A ten kompakt se jmenuje Major a Wimpy, ty nám tady zůstaly. Takže 4 věci a ne, vlastně 5 věcí. Rýmanky, filmské svíce, 25 gram, ne, no, ty velký. No tak tady máme, jako první začneme se slabý, no, bouchací kuličky jsou hodně rozmačkaný, nevím proč. Ty mi zbyly, jo, tam jsou. A jako ještě mám piráty, ale ty bohužel teďka nemůžu ukázat, máme je u sebe doma, chrudimi, protože já tady jsem na návštěvě u kámoše, ale teďka na záchodě. Takže jako první a nejsilnější petarda je Dum Bum petarda Simply, to je best. Necelých 2 gramy. od F3 od 21 let. Výroba Klásek, jo, takhle vypadá. Kámo, fakt hezká petarda, doporučuji. Ale hodně jako nechytaj. Protože oni to zapálím takhle na zemi a ani vůbec nechytnou. Jako ty knoty, nevím, jestli jsou dobrý teda, ty knoty jsou nějak... Ty knoty jsou prý jak blbě udělaný, vidíte to. Ty starý byly lepší. To byly efektově, tady to má krátký efekt. Yeah. Takže tady to je video konec a těšte se zítra na nový video, že jedeme tady tu petardu ve 12 bouchnout. Možná ve vodě nebo na sucho, jo. Ale uvidíme. Domluvím se s mámou. Takže pro nový video dávejte like a odběr a zatím zdar.